Jedním z velkých témat dneška je bezesporu energetika. Tomuto tématu se zevrubně věnuje i místopředseda občanských demokratů a europoslanec pan Evžen Tošenovský, který právě svůj příspěvek zaměří na problém energetiky v rámci Evropské unie. Pan Evžen Tošenovský. Vážený pane předsedo, kolegyně, kolegové, já jako dlouholetý účastník kongresu a ideových konferencí ODS vím, že je smrtelné, sebevražedné vystupovat ve 4 hodiny, skoro přesně 4.01, vystupovat na téma Evropská unie a něco, co se projednává v Evropské unii. Já si to ale troufnu udělat, protože trochu navážu na Martina Kubu. A budu komentovat jeden velký balík, který v současné době se projednává a přišel z unijních orgánů, a to je právě energetika. Je to takzvaný winter package, energetický velký balík o několika tisících stranách. Já jsem rád, že v českém parlamentu má to na starosti Honza Zahradník, který, když by toto všechno, co vidíte teďka před sebou, prošlo, tak už nemá co bojovat o Šumavu. Tu Šumavu vykácíme a postavíme tam krásné větrné elektrárny, protože jinak ty krásné cíle nedosáhneme. Tento balík je skutečně energetický, je to záležitost ne boje proti Evropě, vůbec ne, ale je to o tom, jak musíme vyjednávat, a to, co říkal Martin Kuba, jak by bylo důležité, akorát, že České ministerstvo průmyslu drobně spí a tváří se, že všechno běží samo. Průšvih je ten, že jestli tento balík bude schválen, tak jsou to závazné cíle. Já si troufnu jenom upozornit na několik velmi nebezpečných směrů, které tomu může nastat. A jestli ODS vstoupí do vlády, tak toto bude muset velmi racionálně řešit a nebude to vůbec nic jednoduchého, protože už nastoupíme do nějak rozjetého vlaku. A ten vlak se žene Evropou oproti nám, proti České republice. Poláci vyjednávají každý den. Mají tam svého ministra, který tam se přestěhoval, a vytvářejí si podmínky. Už dnes komise hovoří o tom, že pro Polsko bude samozřejmě nutné vytvořit speciální období. Ten návrh hovoří o tom, jak se budou měnit cíle pro rok 30, což z hlediska energetiky je zítra, protože elektrárnu jednak nepostavíte, ale musíte ji stavět na nějaké období a je ekonomicky postavená do určité oblasti. Jedna položka, účinnost. Je tam dáno, že to je 27%, už dnes komise to zvedla na 30% a zdivočelý parlament už dnes hovoří o 40% a zákazu jaderných elektráren, zase navazuju na Martina, co zde říkal. Ty 40% bude znamenat, a toto není šíření poplašné zprávy, 40% znamená obrovský problém pro všechny naše teplárny a jenom možná jedna, dvě elektrárny, tak přísné pravidlo při závazných cílech těžko splní. Jsou tam i takové věci, jako pro stavebnictví povinnost každé desáté místo, nebo každý desátý byt musí mít výbavu nabíjecí stanice, elektrické nabíjecí stanice, přičemž se úplně neví, jaká zástrčka tam bude a jakou kapacitu bude muset splňovat. A dovedete si představit, jak velký náklad dalšího finanční náklad to bude mít. Může to způsobit i určitě zastavení některých investičních aktivit bytové výstavby, protože jestli někdo postaví 50 bytových jednotek, máte 5 připojovacích míst, a když to svedete, musíte ještě zvýšit kapacitu dané sítě, protože toto zkrátka nezvládnete. Toto jsou všechno velmi zásadní změny
a mnozí mý kolegové, dlouholetí účastníci Evropského parlamentu, říkají, že to je největší zásah do ekonomiky za posledních 15 let, že tento vliv na ekonomiku bude. A musíme si jednu věc, a proto říkám tady na IDV konferenci, musíme si uvědomit, že už to není hnáno tak, jak my si to někdy zjednodušujeme v rámci ODS, to je zelené šílenství. To už není zelené šílenství. To je rozjetý biznis, to je německé Energiewende, které někam směřuje, které má nějaký časový postup a my budeme, když vstoupíme do vlády, budeme toto muset racionálně řešit, protože to bude ovládat naši ekonomiku v nejbližších 50 letech. Já už za těch 30 let už to biologicky mě nebude moc trápit, ale docela mám obavy o první vnouče, které taky mám před 4 měsíci narozeno. Toto je skutečně velmi zásadní věc a co je obrovský problém, naše vyjednávání na úrovni ministerstva průmyslu směrem k Evropské unii je velmi minimální, ne-li žádné. A cíl pro rok 2050, který je tak vzdálený, že se dobře přijímá, to bylo tady už několikrát řečeno. Každý komunální politik ví, že strategii města udělat na 20 let dopředu, to je hračka. Horší je to, co postavím příští rok, jestli na to budu mít peníze. Rok 2050, krásné číslo 80 až 95% snížení emise skleníkových plynů, znamená zcela jinou energetiku, než ji máme dnes. A znovu se vracím Honzovi Zahradníkovi, při naší geografické struktuře znamená, že ty větrné elektrárny budeme muset na těch horách postavit, protože dole v údolí moc nefouká. Toho sluníčka při tom krásném slově oteplování také asi moc nevyužijeme, takže moře nemáme, takže těch našich podmínek bude velmi mnoho a já věřím a doufám z důvodu té budoucnosti, že velmi brzy ODS vstoupí do vlády, aby tak, jak vždy bylo zvykem v ODS, dívat se na svět, že musí fungovat ekonomika. Bez fungující ekonomiky nemohu vytvářet sociální programy, nemohu vytvářet skoro žádné další programy a bude to smrtelná záležitost. Energetika se stává základním podmínkou vůbec fungování jako takového. Jenom na dokreslení se pokusím se posunout. Toto jsou jenom, kdo na to vidí, myslím, nevím, jestli zezadu, to je výsledek toho boje, jak nabíhá CO2 emise v rámci celosvětové produkce. Vidíte, že Evropská unie nějakým způsobem jde dolů, ten ostatní svět, česky řečeno, to trošku kašle. Ale z důvodu ekonomických. Toto je charakteristika velmi nebezpečná, která říká o trendech, není důležitý ten čas, ten čas je pořád stejný, to období. Ale jestliže index cen plynu pro průmysl v Evropě roste 35% a v Americe klesá 66%, je každému, nemusí mít žádné velké ekonomické vzdělání, je každému jasné, v jak složité pozici konkurenční se nachází na celosvětové globální ekonomice evropský průmysl a potažmo my, kde figurujeme sice jako silný vývozní hráč, ale tímto jsme vystaveni. Stejně tak jsou to ceny elektřiny pro průmysl a ta cena za představu, jak změníme energetiku, se bude jenom prohlubovat, protože bude urychlena tímto způsobem. Proto jsem si dovolil a udělal ten smrtelně nebezpečný krok, že ve 4 hodiny odpoledne v sobotu na konferenci ODS, ideové konferenci, vystoupit s tématem energetika v rámci Evropské unie, ale každopádně platí, že pokud nezvládneme ten současný trend, a to není jenom odmítání tvářit se, nás se to netýká, my žijeme v ostrově, na ostrově uděláme ze toho ostrov, obklíčený bláznivou Evropou, toto neplatí v energetice, protože energetika je síťový orgán v rámci celé Evropy, tak pokud to nezvládneme, a tak budeme v dalších generacích na to velmi silně doplácet a o silném ekonomickém a
o průmyslu si skutečně můžeme jenom zdát. Já věřím, že ODS skutečně co nejrychleji vstoupí do vlády a začne racionálně řešit tuto situaci, protože bohužel v listopadu budeme do té vlády a já věřím, že lidé pochopí nebezpečnost všech těch obrovských slibů, tak už v listopadu, když do té vlády bychom vstoupili, tak bude tak za minutu 12, protože celý balík se bude přijímat do konce tohoto roku. Neberte to jako hrozbu sobotního večera, je to výzva, protože přece ODS zvládala obrovské výzvy a já jsem byl jako primátor za ODS zvolen rok před uzavíráním dolů a šachet v Ostravě. Ženě jsem sliboval, že mě to vymlátí, že za rok půjdu pryč, protože jenom je důležité, aby nám nerozmlátili okna. V politice jsem vydržel trochu víc a já jsem přesvědčen, že ODS toto zase zvládne. Děkuji za pozornost.